Ahoj, já jsem Jirka, známý také jako Homie a v dnešním videu vám chci představit náš novej barvící svět, kde máme spoustu nových barev, tak pojďme na to. Jako první tady máme stojany s našima airbrush barvama. Ty tady máme od dvou výrobců. Jeden je Valeo, druhý je Army Painter. Největší rozdíl v nich je ten, že Valeo barvičky jsou už hodně vodové a lijou se rovnou do airbrushe s tím, že můžete rovnou nastříkávat. Army Painter má barvičky trochu hustší, to znamená, že se musí ještě domíchávat vodou. Další na řadě máme barvy od Citadel, které vyrábí vlastně všechny druhy barev. Od kontrastních barev, které nám sami dělají shady, po normální base barvy, až třeba layer a shady všeobecně. Citadel tady máme asi největší množství a je tady největší barevný výběr. Variací na barvy Citadel anebo Army Painter je nový výrobce Valeo, který se nejvíc slyší nejspíš hustotou té barvy, kde Citadel schne za mě mnohem rychlejš, Army Painter je zase víc vodnatý, díl to trvá a výrobce Valeo je podle mě něco tak mezi. Výrobce má velký barevný spektrum, takže je z čeho si vybírat. A v neposlední řadě tady máme speciální barvy, které se chovají trošku jinak. Jeden příklad z nich je Speed Paint, kde barvičky, které nanesete na figurku, schnou velikou rychlostí a to by mělo barvíři ušetřit mnoho času. Dále tady máme turbobarvy. Turbobarvy jsou speciální v tom, že umí měnit odstín podle toho, jak se na ně koukáte a jak na ně svítí světlo. Stejně tak tady máme setík od Green Stuff World, který používá ty samé metalické barvy, které mění odstíny, akorát je tam větší barevná paletka. Tak jo, to byly všechny naše barvy a teď si můžeme ukázat ještě ten zbytek, co tady máme. Hlavním takovým přípravkem, co potřebujeme na jakýkoliv barvení, jsou základové barvy, protože všechny figurky jsou většinou tisknuté z plastu nebo z podobných materiálů a ta barva na nich nedrží. Proto používáme takzvanou základovou barvu, která je ve spreji, stačí normálně rozmíchat a jemná vrstva nastříkat na úplně celou figurku. Máme tady víc barevných provedení. Za mě rozhodně nejlepší bílá nebo modrá, protože na tyhle ty barvy se krásně barví a nejsou moc průsvitný do ostatních barev. Když to černá vám může celou figurku hodně stmavit a když pak na ní dáváte barvy, jako je třeba bílá, nebo žlutá, či oranžová, tak to barvu může překrývat. Dále tady máme už setníky, kterých tady máme hnedka několik na výběr. Většinou se jedná o set, kde dostanete celou figurku, jednu k sestavení, nějaký počet barev, který na figurku využijete, plus štěteček. Je to určitě skvělý pro začátečníky, kteří nemají vůbec žádné věci na to, aby si všechno mohli vyzkoušet a nemuseli si vybírat v obchodě, co se tak bude hodit, co by tak mohli potřebovat. Předposlední věcí, kterou tady pro vás mám, je další varianta tohoto boxu, stejně jako byly předtím od Warhammeru. Tady máme model od Star Wars, který si můžete slepit a máte k tomu rovnou barvičky i se štětečkem, co na danou věc použijete. Můžeme pokračovat už jenom poslední věcičkou, kterou tady mám pro vás dneska připravenou. Velký barvící set, který obsahuje odstín každý hlavní barvy. A hodí se to spíše pro pokročilé barvíře, protože už vědí, že všechno z toho využijí. A předtím, než skončíme úplně, tak bych vás chtěl všechny pozvat na naše akce, které se věnují i barvení. Máme tady barvířský workshop, kam přijdete, dostanete všechny věci, jako jsou štětce a barvy, figurky a můžete si vyzkoušet, jaké to je vlastně barvit. Dostanete radu, jak to dělat, co je dobré, co je špatné. Tak tohle byly všechny naše barvičky, které jsou tady vystavené. Samozřejmě mnohem víc jich najdete u nás na webu fit.cz nebo můžete přijít k nám na pobočku v Praze v Holešovicích, osadní 35 a všechny tyhle ty skvělé barvy si prohlídnout, popřípadě nějakou rovnou využít. Těšíme se na vás a mějte se!